A já vás vítám u dalšího videa na mém YouTube kanále. Dneska bude takový lehčí video, budeme tady nějak moc akční, jenom si popovídáme, takže si to můžete pustit i do pozadí. Já většinou takovýhle povídací věci dělám spíš na podcast logicky, ale dneska jsem se rozhodla, že obohatím i vás na YouTube trošku víc z mýho osobního života, protože na podcastu mluvím hodně o mém osobním životě, takže určitě doporučím ho poslouchat, protože se tam o mě dozvíte plno zajímavých i nezajímavých věcí. Tak můj podcast se jmenuje Maličkosti, najdete ho na Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, vlastně úplně skoro všude, kromě právě YouTube. Snažím se vydat aspoň 2 epizody měsíčně, ale záleží na mý náladě. Někdy je to 1, někdy jsou to 4, někdy je to žádná, takže... Tak, aby se dostali k tématu, který tady dneska budeme rozebírat, tak takové jakoby shrnutí roku 2023 a co se vlastně v tom roce odehrálo. Já jsem si sepsala nějaký zajímavé věci ke každému měsíci. Určitě jsem na plno věcí zapomněla, že se vůbec odehrály, protože jsem to opravdu brala měsíc po měsíci, co se kdy odehrálo, takže je dost možné, že jsem zapomněla na nějakou situaci nebo příležitost, která se stala, protože jsem si ji nespojila ani s žádným jedním tím měsícem. A můžeme se asi na to vrhnout. Můj rok 2023 byl náročný, zvláštní. Stalo se strašně moc věcí, hlavně pak na konci. Vlastně 3/4 toho roku bylo hrozně nudný a nic moc se jako nedělo a pak najednou prostě poslední 3 měsíce se mi úplně obrátil život na ruby. Prostě úplně se převrátil. K tomu se samozřejmě dostaneme, myslím si, že nejzajímavější na tomhle videu budou právě poslední 3 měsíce. V lednu toho roku jsem se stěhovala vlastně s mým bývalým přítelem do společného bytu, do pronájmu. Byla jsem z toho strašně nadšená, si úplně pamatuju a měla jsem pocit, že teďka už je jako všechno v pořádku, že už nějaký další změny jako nepotřebuju a že jsem fakt jako prostě 100% šťastná a že už jako vlastně nic jiného nepotřebuju. V tom lednu ještě co bylo jako zajímavý, tak že byla u mě Norinka, moje mladší ségra, byla u mě jakoby na přespání a hrozně jsme si to užili, hrozně jsem si ji rozmazlovala, že jsme byli, myslím, že v kině na Kocour v botách na 2, což je fakt hrozně hezká pohádka, nemůžu uvěřit tomu, že už je to rok, co to vyšlo. Určitě doporučuji se na tu pohádku kouknout, je fakt jako hrozně hezká, hrozně mě dojala a hodně mě překvapila, jak ten děj, tak mě překvapilo i zpracování animované. V únoru se nic moc zajímavého nedělo, jako 3/4 toho celého roku. Jediné, co bylo zajímavé, že jsme šli na konci února na Kleť s mým bývalým přítelem, což bylo docela zajímavé rozhodnutí tam jít na konci února. Ono už bylo docela hezky, už bylo jako teplo. Já si pamatuju, že já jsem na sobě měla jenom mikinu a vestu. A dole bylo jako fakt jako krásně, příjemně teplo, pak nahoře už byl ještě sníh, což bylo taky zvláštní, protože jinde už jako sníh jako nebyl. Nebo on to asi jako moc není zvláštní, ale já jsem blondýna, takže jsem tam šla jako v teniskách po sněhu, to bylo fakt jako mega skvělý. A mega skvělý to bylo i pak cestou dolů, kdy jsme se víceméně čtvrtku toho kopce jenom sklouzávali po tom sněhu v těch teniskách. Ale jinak to byl moc hezký výlet, mám z toho zážitek. Ten rozhled, který tam máte, pak na té Kleti je úplně nádherný a chápu, proč lidi milujou takhle ty túry na různý kopce a hory. Chápu vás. Ale já jsem strašpitel a jsem strašně líná. V březnu, nebo ještě jakoby na konci února, cca, jsem se poznala s Míšou, což je moje kamarádka. Začala jsem s ní trávit docela dost času a mám pocit, že jsem našla takovou svou jako spřízněnou duši. V rámci nějaké jako přátelské vazby prostě jsem našla spřízněnou duši. Mám teda pocit, že se známe mnohem díl, než se známa. S Míšou jsem toho prožila jako hodně. A vlastně i Míška mi
takový nápad, protože jsem si chtěla prostě jako ze srandy koupit strojek, abych si vyzkoušela, jaký to je, protože já jsem si dřív tetovala nějaký menší tetování handpokem sama sobě, takže mě strašně zajímalo, jaký to je strojkem, jaký je tam velký rozdíl a tak dále. Prozradím pointu, je to velký rozdíl a začalo mě to extrémně bavit a tím pádem vlastně vzniknul takovej můj celoživotní sen a to je, že si chci udělat tetovací licenci a začít se tím živit. V dubnu jsem se hodně začala rozvíjet v tom tetování, začala jsem zkoušet víc věcí. Hodně jsem taky trávila čas s Míšou, jelikož už bylo docela hezky venku, takže jsme jako chodili docela ven, jezdili jsme na různé vyhlídky a tak. A bývalým přítelem jsme byli například i na rozhledně a s jeho přáteli. Nebo spíš oni byli na rozhledně, já jsem seděla pod tu rozhlednu a koukala jsem se, jak se to hezky šrádujou nahoru a pak i dolů. Protože se bojím výšek, nebo spíš pádu. V květnu jsem zkoušela začít běhat. Já jsem teda zkoušela začít běhat jako víckrát tenhle rok, ale nikdy jsem toho nevydržela. Koupila jsem si lepší strojek. Pak jsem si později koupila další strojek a to nevím, kdy přesně bylo. Já myslím, že to bylo září nebo srpen. Ale tentokrát bezdrátovej, což bylo nejlepší rozhodnutí v mém životě. By předešlé 2 starší tetovací strojky furt mám jakoby v rámci nějaký sady, takže kdybyste třeba někdo chtěl domů strojek a zkoušet si něco tetovat, tak mi určitě napište, můžeme se domluvit na ceně, protože jsem je dlouho nepoužívala, takže jsou pomalu jak nový. A taky jsem tetovala vlastně svoji ségru, chodila jsem s holkama ven, byla jsem s Denčou na Majálesu, tady v Českých Budějovicích, to byla docela sranda, protože mě se tam jako původně vůbec nechtělo, ale řekli jsme si, že když jsme byli minulý rok, tak půjdeme i tenhle, jakože jsme si z toho udělali tradici víceméně, to si myslím, že budeme dodržovat i dál. Myslela jsem, že půjdu třeba v 10 domů, že jako si dáme skleničku 2 a že jako pokecáme, protože jsme se jako dlouho neviděli a pak prostě půjdu domů a that's all. Jenže jsme se tak strašně bavili, že jsme skončili v klubu a já jsem přišla domů asi ve 2 rána nebo ve 3. A na konci května jsem byla s bývalým přítelem v zoo, vlastně Hluboký nad Vltavou, tam je moc krásná zoo. Vlastně na začátku června jsem tam byla hned znovu a to tentokrát s rodinkou, byla jsem tam s mamkou, s mladšíma ségrama a s bývalým přítelem ségry. Jinak taky zase jsem trávila hrozně moc času s kamarády a hlavně tetováním. A samozřejmě celý ten rok jsem taky trávila jako hlavně v práci, takže ono za stolik se toho nemohlo dít. V červenci, nebo hned na začátku července jsme byli s bývalým přítelem ve Vídni. A tam jako jedna situace, která by mě zlomila hrozně moc pocitů. Já už jsem pocitovala nějaké problémy v tom vztahu předtím, jenže jsem je neřešila, protože já jakoby nechci na nikoho házet nic špatného. Reálně jsme se pak rozešli kvůli mně, protože já jsem se zachovala jako totální kráva. Já to tady klidně jako řeknu na plnou hubu. Začala jsem pociťovat věci, které mě vadily, chyběly, viděla jsem v nich velký problém, ale vlastně mi bylo říkáno, že to není důležitý. Že to, co jako pociťuju, nebo co mi vadí, co tam jako není třeba v tom vztahu, že není důležitý pro ten vztah. Takže jsem se to snažila jakoby neřešit, ale už jsem tam pociťovala velký nedostatky. Tenhle výlet to ve mně jako dost zlomil, abych si to jako uvědomila sama sobě, abych si to přiznala. Pak jsme jeli za tátou oslavit jeho narozeniny, což bylo velký, protože já jsem minulý rok na něj úplně zapomněla. Já jsem si den před tátovýma narozeninama řekla, že táta má zítra narozeniny, nesmím mu zapomenout popřát. Samozřejmě jsem si tuhle myšlenku připomněla až 14 dní potom. Jo, až když prostě bylo 14 dní po tátových narozeninách, tak jsem si řekla, do prčic, táta měl narozeniny. Takže jsem na něj úplně zapomněla. Takže jsem se rozhodla, že mu to vlastně v roce 2023 chci jako vynahradit.
takže jsme tam jeli na 3 dny. Celý ty 3 dny jsme slavili, celý ty 3 dny jsme chlastali, nebo jako celý úplně ne, prostě každý ten večer, pak vždycky dopoledne jako pohádka, odpoledne jsme se zase sešli všichni a zase jsme chlastali od začátku. Hodně jsme to zapili, bylo to jako šílený. Nechápu. V srpnu jsem začala hodně chodit ven s kamarády a taky jsem trávila čas s rodinkou, třeba s mamkou a se ségrama jsme byli v kině na filmu Barbie, ano. To bylo v srpnu, ano, už je to tak dlouho. Já jsem to asi trošku utíkala z domu před těmi problémy v tom vztahu, které jsem tam pociťovala, abych je asi jako nemusela řešit. Můj mozek jako rád dělá to, že jako přehlíží problémy a dělá, že nejsou a myslí si, že tím se to vyřeší. Což samozřejmě tak není, já si to uvědomuji, ale stejně to vždycky tak dělám. Chodila jsem hlavně hodně se bavit s holkama jako do klubu, hodně jsme chodili ven, co jsme se třeba hrozně oblíbili, tak jsme začali chodit na Sokolák. Tam je taková jakoby bouda, já myslím, že se to jmenuje kafečko nebo něco takového. Prostě je tam bouda, kde si můžete koupit prostě nějaký drink nebo kafe a sedět tam a kecat a to je nejlepší. Takže to jsem si hodně oblíbila tam chodit. No a v září to už jsem doma skoro vůbec nebyla. Reálně každý den jsem byla někde venku, každý den jsem byla s někým jiným než s mým bývalým přítelem. Pak reálně jsem hrozně utíkala od tamtuť. Když už jsem se rozhodla to řešit, tak jsem měla pocit, že se nic neřeší, anebo že už se to vlastně řeší pozdě. Já jsem samozřejmě ty určitý věci říkala i předtím tomu danému člověku, ale mně přišlo, že se to bralo na hrozně lehkou váhu. Už jsem byla prostě citama někde jinde. Toho člověka jsem totálně zradila, já si to uvědomuji. Udělala jsem mu fakt hrozně hnusnou věc, která jsem vůbec nedělala. Takže díky tomu, že jsem prostě udělala tu špatnou věc, tak jsem se s přítelem rozešla. Taky jsem měla pocit, že přes to září dost doháním léto, protože přes léto tady v Budějovicích nebyla jedna moje kamarádka, protože ona bydlí jinde a tady jenom studuje, takže přes léto samozřejmě tím, že nemusela chodit do školy, tak tady samozřejmě nebyla. Takže jsme se celé léto neviděli a přijela až září, takže jsem měla pocit, že s ní trošku doháním to léto, který jsme spolu nestrávili. V říjnu, hned 1. října jsme s holkama si udělali pořádnou holčičí jízdu, ale fakt jako špičkovou. Takhle dobře jsem se snad v životě nebavila. Byla jsem tam s mými nejbližšíma kamarádkama, prošli jsme kluby, fakt jsme se hrozně bavili. Už jsme se bavili podle mě, když jsme byli na bytě, protože jsme se napřed všechny sešli, našli jsme víno, začali jsme kecat, některé jsme se ještě doupravovali, oblíkali jsme se a prostě jako kecali jsme a to si myslím, že už tím, že jsme si to takhle navajbili společně, tak to bylo hrozně fajn celý ten večer a celá noc vlastně. Šli jsme do města, začali jsme se bavit, potkali jsme, poznali jsme nový lidi, bylo to skvělý, zdravím feel, doufám, že se na to koukáš. Já jako reálně nemám slov z této noci, to byla fakt jako úplně nejlepší noc v mém životě, kterou jsem zažila jako s kamarády. Jsme vyrazili do města, byli jsme v Mangu, protože Mango je nejlepší klub všichni v Budějovicích za mě. Nehrníte se tam všichni, jo, už teď se chodí dost lidí, prostě nehrníte se tam víc. Pak jsme byli i vlastně na karaoke, což bylo taky strašně super, hrozně jsme zaspívali. No, hrozně jsme zapařili, tancovali jsme, zpívali jsme na ulici, na náměstí, bylo to úplně skvělé. Na náměstí jsme si třeba zpívali rybičky, před klubem jsme si zpívali kozla prostě a rozpívali jsme tam úplně všechny ty lidi, co tam šli na cigáro. A domů jsme se vrátili s Míšou, protože u mě pak spala, tak jsme se vrátili asi v 6 ráno, ještě jsme kecali s vínem a šli jsme spát 7 ráno. A takhle nám začal říjen, jo, to jsme na začátku října. Já jsem byla single,
plno lidí známých mi odešlo s bývalým přítelem, takže jsem tady zase nikoho neznala. Měla jsem jenom těch pár kamarádek okolo sebe. Jsem si stáhla Tinder s tím, že hledám kamarády. Opravdu jsem tam měla i tu volbu, hledám nové přátele. A poznala jsem Lukyho. Lukyho už určitě znáte z mých vlogů, znáte ho z podcastu. By the way, na podcastu máme spolu i epizodu, kde odpovídáme na otázky okolo našeho vztahu. Uvědomuju si, to bylo jako extrémně rychlý s Lukem. Je pro mě hrozně jednoduchý se zamilovat, když už se mi prostě někdo líbí, tak se mi líbí na 100%. Takže jsem se zamilovala hodně rychle. A on mi to udělal dost jednoduchý, taky navíc. Začátek, já si to víc nechám pro sebe. Ale bylo to hrozně kouzelný, zamilovala jsem se fakt jako extrémně rychle. Já jsem si tady i napsala, že to bylo blesku rychle, že to bylo jako blesk z čistého nebe, jak z hotelu Transylvánie. Tak přesně tak jsem se zamilovala, prostě na první pohled. A začali jsme spolu samozřejmě randit, byli jsme například v zoo, nebo jsme byli na různých výhlídkách. Miluju rande ala ježdění v noci autem, jen tak prostě všude možně. Bylo skvělý. A začali jsme spolu chodit a začala jsem mu chodit i na fotbalové zápasy, což jsem si jako mega zamilovala a určitě to chci dělat i pak tenhle rok. V listopadu ze začátku jsme stěhovali ségru do Prahy, protože tam má přítele. A bylo to teda jako extrémně náročný. My jsme vyjeli z Budějovic v 9 ráno a vrátili jsme se v 10 večer přesně. V listopadu byl poslední zápas Lukyho v roce 2023, který jsem si jako strašně užila, i když byla strašná kosa už. Listopad byl docela taky crazy, co se týče nějakého sociálního života. Prostě 3 ze 4 víkendů jsme byli v Mangu. Prosinec byl hodně stresový měsíc. První polovinu prosince jsem řešila jenom své stěhování. Taky pro mě dost psychicky bylo náročné to, že i Luky měl v práci mnohem větší fofry, protože tím, že dělá kurýra, dodává balíky, tak před Vánoci lidi samozřejmě hodně nakupujou, takže těch balíčků je prostě 2x, 3x víc. Prostě ráno vstal před 5 ráno, ani nevím, jak odešel většinou, a vracel se v 8 večer. Tím pádem samozřejmě neměl energii na nic jiného, natož na mě. Ten společný strávený čas nebyl tak kvalitně strávený jako předtím, takže to mě dost jako ubíjelo, hodně psychicky, ale vím, že on samozřejmě za to nemůže, že má nějaký jako najednou spěchy v práci. Samozřejmě jsem ho za to nějak neobvinovala, ale bylo to pro mě velice psychicky náročné. Teď už je to dobrý, takže už je všechno zase v pohodě. Vánoce jsem trávila u mamky, 24. jsem byla teda ještě v práci, mamka mě se ségrama vyzvedla po práci a trávili jsme štědrý večer společně. 25. jsme pak trávili u babičky s taťkou. 26. tedy na svatého Štěpána jsem byla se u mamky a pak mě hodili i s dárkama, které jsem dostala domů. Chvilku tady pobyli, pokecali jsme, bylo to fajn. A Silvestr byl takovej jako divnej. My jsme začali s Lukem pít už asi v 8 večer, tady doma, což bylo strašně fajn. Hráli jsme tady nikdy sem, řekli jsme si plno věcí, které jsme na sebe ještě jako nepráskli, protože jsme spolu fakt jako mega krátce se známe. Pak jsme jeli na oslavu, bylo to hrozně fajn, pokecali jsme většina z nich byly kolegové z práce od Lukyho a pak jsme usli. 10:30 jsme usli, já jsem se zbudila asi za hodinu, prostě nějak jako před půlnocí. O půlnoci se akorát zbudila Lukyho, tak mi dal pusu, pak se lehnul a zbudil se až 1 ráno, když jsme ho zvedali, že jdeme domů. Takže byl takovej zvláštní ten Silvestr. Prostě jsme ho trošičku prospínkali. No, takže tohle byl můj rok 2023. Víceméně nebyl moc zajímavý, ale stalo se toho hodně. Ještě jsem zapomněla říct, že v říjnu jsem si koupila
foťák a začala jsem fotit. To jsem chtěla ještě říct, a úplně jsem to tady přeskočila, tu informaci. Začala jsem tetovat, začala jsem fotit, začala jsem se více věnovat nějakému seberozvoji, začala jsem být víc aktivní na sociálních sítích, víc než vlastně jako předtím, co se týče nějaké produktivní tvorby. Začala jsem cvičit aktivní jogu, poznala jsem plno jako skvělých lidí. Zažila jsem plno srandy i v práci. Byla jsem na vánočním večírku třeba, to jsem úplně zapomněla říct tady. V prosinci jsem byla na vánočním večírku firemním, který byl taky hrozná sranda s mojí kolegyní, hrozně si pokecali, hrozně mi to pomohlo, že jsme si pokecali. V práci mám jako skvělý kolegy, s plnou kolegy jsem se tenhle rok dost zblížila. Na jednu stranu jsem si říkala, že rok 2023 byl jako příšerný, a na druhou stranu rok 2021 a 2020 byl horší. Takže nevěšme hlavou, ale tady rok 2024, ten bude určitě skvělý, já to cítím. Tak jo, tohle video bude mega dlouhý, já se omlouvám. Doufám, že vás bavilo. Mě nebude bavit stříhat, protože hrozně mluvím a hrozně brblám. A nevím se opravovat, nedávám tam moc prostor pro ten střih. Mějte se hezky a užijte si tenhle rok. Ať je plný štěstí, radosti, zdraví a lásky.